Do ruky se mi dostala teďka knížka, kterou jsem přečetl skoro celou během pár dnů. Od Cala Newporta, Hluboká práce. Je to významná kniha, protože Cal Newport říká, že máme dělat opak toho, co po nás chce společnost. Co po nás chcou média, co po nás chcou všechny technologické firmy. Jinými slovy, autor této knihy je světově známý, neměl nikdy Facebook, neměl nikdy žádný profil na žádné sociální síti. Hluboce se soustředit na to, co je pro tebe nejdůležitější. Jestli jsi třeba programátor, tak by ses měl odříznout od světa, odříznout se od e-mailu, od Facebooku, od internetu úplně, pokud je to možné. Soustředit se 3, 4, 5 hodin denně na danou činnost, na tvoji práci, která je pro tebe tím nejdůležitějším. Ukazuje tady případy někoho, kdo byl schopný během několika měsíců ze sebe udělat výborného programátora. Teďka čtu z knížky. Když se tedy rozhodl naučit se programovat, věděl, že musí svou mysl zároveň naučit hluboce se soustředit. Šel na to radikálně. Zamkl se v pokoji, kde nebyl počítač. Zvýrazňoval si v učebnicích programování. Hlavní myšlenky si vypisoval a ty pak nahlas procvičoval a opakoval. Postupem času se ale jeho schopnost soustředit se zlepšovala. Nakonec dospěl až tak daleko, že v místnosti byl zavřený na 5 hodin denně. Takže z finančního konzultanta šel na programátora. Ze 40 000 ročně dolarů šel na 100 000 dolarů ročně. Schopnost vykonávat hlubokou práci je stále ojedinělejší a zároveň je v naší ekonomice stále cennější. V důsledku toho se bude těm několika málo lidem, kteří si budou tuto schopnost pěstovat a poté z ní udělají základ svého pracovního života, výjimečně dařit. Co to teda znamená pro mě a pro tebe? Hluboká práce. Jsem na Facebooku 10 minut týdně. Tohle jsem udělal na základě téhleté knihy. Odřízl jsem se od Facebooku. Zrušil jsem Facebookovou aplikaci ve svém mobilu. Nekoukám tam. Koukám na e-maily jenom několikrát týdně. Určím si prostě, že mám hodinu před sebou a tu hodinu věnuju intenzivně e-mailům. Potom se od toho odříznu. Pokud můžu, mám stlumený telefon a určím si několikrát denně, že se podívám na telefon a vyřídím hovory. Zavolám prostě těm lidem zpět, odepíšu SMS na SMSky zpět. Co dělám mezi tím je, že se věnuju tomu, co mě zajímá nejvíc a kde chci toho nejvíc dokázat. Protože v dnešní době i firmy tlačí lidi tam, aby dělali takzvaně mělkou práci. Nešli do hloubky, ale jenom prostě klouzali po povrchu. Aby byli na e-mailu pořád, na messengerech ve firmě pořád, na telefonu pořád. A každá tato věc, která tě rozruší tvoji pozornost, tak ti trvá strašně dlouho, než se do toho vrátíš zpět. Nervová zakončení v mozku, pokud jsou obalena speciální látkou, když se soustředíš pečlivě na nějakou činnost, tak ta látka, která ty nervové zakončení v té dané části mozku obalí, tak díky nim jsi schopný rychleji přemýšlet, rychleji hledat informace ve svém mozku. Takže i vědci stojí za tím, že dnešní svět, jak ho známe teď, kde o tvoji pozornost díky reklamám, díky e-mailům, díky sociálním sítím, když o tvoji pozornost pořád někdo bojuje, tak člověka to z dlouhodobého hlediska dokáže poškodit. Takže ještě jednou, hluboká práce, Cal Newport. Pokud se ti video líbilo, dej like nebo sdílej s někým, o kom víš, že zrovna tuhle hlubokou práci potřebuje. Díky za sledování. Ahoj.